odstartováme Štichovice, jedou Štichovice! Štichovice! Štichovice, tam bylo hodně nervozity na startu a to znamená, že je všechno pryč. Štichovice dokončí, protože na Manetínsku jsou hasiči zvyklí dodělávat svou práci. Poctivě, čili Štichovice dokončí tento požární útok, i když se nepovedlo. Štichovice, připravuje se družstvo Unešova. A já bych poprosil kolegu zvukaře, aby jsme sem přišli, abychom přehodili hudbu pro Unešováky, která by měla pozbudit. Teď tedy Štichovice stále ještě ze zmatky. To je rozhozený tým, to je rozhozený mančaft, je to jasný ten